budu respektovat dohodu koaličních stran na rozdělení ministerstev. Ale protože prezident jmenuje vládu, to jest i jednotlivé ministry. Na návrh premiéra? Ano, zcela správně na návrh premiéra, ale právě na návrh premiéra, tak má spolu zodpovědnost, stejně tak jako ten premiér, na tom, jak ta vláda bude složena. A moje základní představa je, že by to neměla být vláda obdobně nekompetentní, jako byly některé vlády a někteří ministři předchozí. A hned vám dám konkrétní příklad, kterým možná jednoho člověka urazím. Podívejte se, četl jsem spekulace, že Martin Stropnický má být ministrem obrany. Martin Stropnický je bývalý kariérní diplomat, byl velvyslancem ve Vatikánu, poté velvyslancem v Itálii, kdybych dostal návrh premiéra, aby byl například ministrem zahraničí, řeknu dobře, má tyto zkušenosti. Současně je Martin Stropnický dobrý herec, byl jsem nedávno na jeho Cyranovi, bývalý ředitel Národního Vinohradského. Opravuji, ano. Tentokrát jsem se chtěl opravit už sám Vinohradského divadla. Děkuji za připomínku. Takže když dostanu návrh premiéra, aby dělal ministra kultury, budu respektovat, že má za sebou toto profesní zázemí. Ale když se spekuluje o tom, že by byl ministr obrany, tak se obávám, že by to byla druhá Karolina Pík, protože pokud jsem správně informován, tak Martin Stropnický nemá s obranou vůbec nic společného. A teď bych to jenom uzavřel, abych nemluvil tak dlouho. Ona se ta otázka jmenování či nejmenování ministrů zužuje na konkrétní jména. Ale ono je daleko důležitější, jakou funkci to konkrétní jméno bude zastávat. V některé funkci může být zcela přijatelné, v jiné funkci, pokud nemá odborné zázemí a znalosti, například zcela nepřijatelné. Takže úkolem prezidenta samozřejmě v konzultaci s premiérem a pokud možno tak, aby došli ke vzájemné shodě, není diktovat koaličním stranám, která ministerstva budou mít ve své kompetenci. To je věc koaliční dohody. Úkolem prezidenta je starat se o to, aby zde nebyla nová Karolina Pík, nový Drábek. No a kdybyste chtěl, abych seznam nekompetentních ministrů dovedu do konce, tak v těch 18 hodin, kdy končíme, bych byl zhruba v polovině.